Já jsem piča Prokop. Co ty dveře Prokop? Jsi idiot. Je to tady docela čistý. Jo, to je ne. Promiň, já jsem si se přes to psycho nevšiml. Nemá to něco k jídlu? Já mám totiž hlad. Nekoukám mi prdel. Já musím tak, kurva, tady je to na piču. Já to si neprdel tady, koho už je nastavený. Ty jsi snad agentka AGB nebo co? Pozor, jdu do koupelny, nemůžu projít. Sakra. Kurva, co je to za debilní hotel? Tady se člověk ani do koupelny nemůže dostat. Pak vole, tady nabízejí vole pokoje vole, dveře velký jak kráva, pak se člověk přijede a člověk nemůže těma dveřma projít. No co je to za idiotský hotel? Vole, já se tady prej furt stěžuju, no já ani těma dveřma projít nemůžu. No podejď by si, kdo by si nestěžoval ty vole. Oni mi budou říkat, že já si stěžuju, já ani dveřma neprojdu, prej si stěžuju ty vole. Kdybych aspoň těma dveřma prošel, no podívej se. Teď mi ale spadlo psycho. Vole, ani fotit nemůžu vole. No nemůžu, protože když to takhle vyfotím, no podívej se, takhle to vyfotím svým foťákem, no novej 200 000 stál, no podívej se na to, ten prodlužovací, ten tampon, nebo co je to, ale ani mi to už nefotí, ty vole, no teďka to aspoň fotilo, no teď už to ani nefotí, vole, předtím jsem to mohl aspoň vyfotit, ale na internet jsem to taky dát nemohl. No proč? No protože zaplatím jako kód internet, vole. No a vole tam, oni mi prodají kartu, ty vole. Já tam mačkám to heslo furt do kolečka jak idiot, vole. No ono to furt nepůjde. No co já s tím, ty vole. Oni mi řeknou, že půjdu nějakého technika, ty vole. No co já budu dělat s technikem, ty vole. Co pak já tomu nějak rozumím, nebo co? Ty vole, já už se to tady můžu vysrat, vole. Tady to, ty vole, na hlavu, vole, celý Rusko. Komu jsi zasraný, vole. Řekni, že půjdeš domů. Ty vole, zbiju tady někoho, vole, a nasednu do letadla, vole, a odvezou mě, vole. A budu tu letenku mít zadarmo, já tady na ně mrdám. Kurva, ani dveřma neprojdu. No jak jste odsaď, já kurva mám dostat. Dostat není možný, teď jsem se vlez a už odsaď ani nevylezu, vole. Celý týden budu v tom pokoji zavřený a koukat na péčko. No co můžu dělat, kurva? Ty vole, to je hotel, to by se z toho jeden posral. A pak já jsem mrdat, vole, že já si stěžuju, já jsem si někdy stěžoval. Ty vole, to snad není možný. Já bych někam šel, já nemám kam, protože já těma dveřma neprojdu. To snad není možný. Čemu se tady smějete vy idioti, vole? Mám ten internet, no. Vy se můžete smát jak chcete. Vy projdete dveřma, no. Co pak já, když jsem nemocnej na hlavu, no. Jak já můžu projít dveřma? Internet taky nemůžu, vole. Ani poslat na netu to nemůžu, že neprojdu dveřma, vole. Já jsem úplně bezradnej tady. Já jsem úplně zjistil, že mě do toho letadla ty Rusáci pustili. Taky mě tam nemuseli pustit, vole. No podívej se, jsem si poprskal tričko. Teda psycho. Snad není možný. On to furt bude točit, idiot. Co pak já můžu fotit? Já taky nemůžu fotit, to co fotíš ty? Já jsem to tam chtěl dávat, vole, nějakou práci tady dělat, vole. Co pak já můžu dělat nějakou práci? Ty budeš, já ti neprojdu dveřma. Tady jsme ti dveře měli, ty bude pro kolečkáře, nebo co je to, vole? Tady jsme snad, ty 100 let za opicema, nebo co? Člověk prdne, vole, o tu dělá díru ve zdi, vole. Já bych rád prošel z jeho pokoje a to bych si musel mít na to psycho a pak teď můžu odejít, vole. A pak jak mi říkají, že jsem nemocnej, vole. No.